já zahajuji společně s desítkami umělců ve stejnou hodinu na jednom místě, tak jak jste byli zvyklí. Zase zažijeme tu krásnou meziplotí atmosféru. Prosím vás, pojďte spojit svou duši s tou naší společnou duší. A nejblíž k tomu máme vždycky tady meziplotu. Tisíce lidí se spojí v jeden den. Sranda láska i ta umělecká cházka. Proklikej se do Bohnic. Na festival, který zažiješ jednou v roce.